Vítame vás pri novom videu na kanáli TOP Zaujímavosti. Dnes som si pre vás pripravil menší špeciál, keďže som dostal dobrý nápad a chcem vám ukázať, ako vyzerali prvé videá či vlogy najznámejších českých youtuberov. A stavím sa, že niektoré ich videá vás určite prekvapia. Takže si v dnešnom videu ukážeme TOP 10, ako vyzerali českí youtuberi predtým versus teraz. Ešte skôr nezačneme, chodne teraz dole, daj like na toto video a ak si tu nový a ešte nemáš odber, tak ho nezabudni dať, aby ti žiadne naše ďalšie zaujímavé video neušlo. Ja už to nebudem zbytočne obkecávať, pohodlne sa usaďte a začínáme. OK, takový krátký informační vlog okolo toho, co sa teďka bude dít. Moment. Daleko lepší. Každopádně můžeme pokračovat. Zítra jedu na 4Games, takže jestli budete okolí, tak se rozhodně můžete stavit, budu tam hrát Top Gaming a myslím, že na to první místo je nějakých 35 tisíc, což rozhodně je celkem slušná částka. A to také znamená, že bohužel nebude stream, ale já rozhodně v neděli to nějakým způsobem budu stíhat. Také bylo spoustu otázek na to, kdy bude konečně narozeninový stream, kdy bude subwar proti Herdinovi. Takže zdravím všechny, vítejte opět do dalšího dílu originální tvorby od Baxe. Dneska se opět podíváme na crappy design. To jsem se tak díval, tak už jsme tady dlouho nebyli a mě chybí nějaká kvalitní tvorba v reálném životě. Přijímáme do práce a teďka ukazuje rukou na ten koš. Jako nevím, jestli bych tam úplně chtěl jít, teda žal to tak strašně sedí. Pacha na speed bumpy. Co jsou takový ty kopečky, zpomalováky, když jsou děti přítomný. O, tak to je hodně dark. A něco přejedeš a řekneš si, to bylo jenom zpomalovák, to nebylo rozhodně nic radšího. Potřeba kontrolovat, zda jste dospělí. OK, tak čus lidi. Já jsem chtěl udělat jenom nějaký takový informační video, protože, jak jste si všimli, tak už nějakou dobu nevydávám videa. Nějakou dobu, to je tak týden asi, jsem nevydal žádný nový video. Vydal jsem akorát ten Dead Rising, ale to byl jenom jakoby zveřejnění videa. Já jsem ho měl uploady už nějakou dobu. A chtěl jsem říct... OK, takže a zdravím všechny učišné druhy, tady je Vedr a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát tu máme docela speciální hru, která se jmenuje 911 Operator, 911 Operator, což je simulátor pracovníka vlastně amerického ekvivalentu 112, jo? Takže jste na lince, kam vám volají lidi a mají vážný problémy. Předtím, než začneme tohleto video, tak bych rád poznamenal, že vůči lidem, kteří tuhletu práci dělají v reálném životě, mám obří respekt a vážím si toho, že tu práci dělají vážně aspoň těžce. Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u historicky prvního vlogu, teďka nevím jak mě vidíte, protože to natáčím z fakt děsnýho foťáku. Zvuk nahrávám externě z Audacity, takže no pak nějak zkusím. A teda už si můžete konečně vidět, teďka rád bych se viděl, ale bohužel nevím jak mě vidíte. Chci se na to podívat, na ten replay ty rakety. Show me the shit, boys. Chci to vidět. Takhle, OK, kde jsme byli? Tady? Jo. Oči. Trošku zpomalíme. OK, takže padá, ona padá na open roof, jo? Takže uka... Oh, shit. Je to udělaný tak, abys to sledoval z busu? Aha. Holy shit. A zdravím všech mekevťáky, já jsem Jakub Váňa alias House a je tady se mnou i člověk, který ho možná znáte. Kde? Ty já nevím, kdo se podíval. Mám moc lidi, tady Ježíš Jekina z Microboxu alias Vojtěch Gräser. Já nevím, jak se to vyslovuje vlastní příjmení. Ale, no, a jak se House vám chce něco říct. Jak jste si všimli, tak nás vlastně vidíte, mě vlastně poprvý Ježícha poklikátý, po druhý. Asi jo, Nás vidíte kulatě, že jo, občas většinou nás tady vidíte kostičkovaný a trošku v takový horší grafice. Jsme si stáli rádi TechSupek a... Zdravím všichni hráče a hráčky, já vás vítám u dalšího Robloxu, ale ještě než se na to vrhneme, já nevím, co bych k tomu řekl, trošku se mi jako šmiknul štětec, když jsem se maloval a tohle mi vzniklo na oku, takže abych předešel veškerým komentářům na tohle téma, tak nikde jsem se nepopral, nikoho jsem neznal, protože se mi to stalo při tréninku, takže žádný drama z toho dělat nemusíme a můžeme se věnovat Robloxu, protože já jsem podovolený. Uzavíte u videa, teda, co mám říct? Tak jo, jdem. Dobré, drví obu.
What's up, vítejte u mého prvního vlogu. Právě se nacházíme v Pardubicích, jak můžete vidět, celkem klidný město, že jo, takový je to. Jsem tady s Dogem. Bič! A jsem tady s Dalou. Dalenem. S Dalenem, sorry, já jsem. Čau, jsem doma z LA a to je všechno. Jsem doma. Chtěl bych vám ukázat pár věcí, co se tady doma změnilo a možná i co jsem si tam koupil. Jedno celý video o tom, co jsme si nakoupili v Americe, uvidíte. Nebude to haul, ale bude to takový soubor retardovaných věcí, co jsem si v Americe koupil. Pokud jste by the way neviděli vlog z E3, podívejte se na minulý video. Čau, tak už jsem konečně venku. Skončilo natáčení, jsme venku už všichni, farma je dotočená, finále bude živě, takže nevím, kdo je vítěz, to je nejčastější otázka. A chci vám jenom říct, že jsem hrozně rád, že vás na Facebooku, na mé fanpage je teďka 11 000, což je super, to jsem nečekal takovéhle číslo. Budu se snažit na všechny vaše komentáře a zprávy odpovědět, pokud vám neodpovím, tak je to z důvodu toho, že na tu otázku odpovědět nemůžu. Prostě natvrdo, no to neřešte, to je jedno, to není poslední každé, já potřebuji opět internet, potřebuji opět chytrou domácnost, nějaký vychytávky jsem koupil, dokonce mi dneska přišel nečekaně stativ nebo stojan vlastně na tyhle tři monitory, abych nemusel mít takhle samostatně ty nohy, to zkusím dneska namontovat a nebudu na to dneska sám tady. Tome, čau, ahoj. Tomáš je můj kamarád, přišel mi s tím pomoct, protože ten se vyzná ve Wi-Fi a v internetu líp. Trošku to tady poštelujem, no. Já a hlavně budeme říct ještě server tady, no prostě je toho hodně a budeme to celý natáčet. Natáčím na iPhone, doufám, že to... Čau lidi, já jsem Hogi a tohle je moje první video. No teda vlastně není úplně tak první, mám ještě na YouTube kanál, kam dávám covery písniček různých a vlastní tvorbu. Ale řekl jsem si, že si založím ještě jeden, kam budu dávat videa z her, vlogy a prostě tak podobně. Všechno, co se netýká hudby. No a teda k tím hrám. Musíte to brát tak, že já to hraju fakt jenom pro srandu. A nemůžete čekat nějaký... Zdravím, tady mám kámoše Padíka. Ahoj. A společně teďka uděláme challenge. Budeme jíst půl kila kečupu. 490 gramů přesně. Bude mňamka. Jdeme na to. Jo. Co dobrý. Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 faktů. Dneska se podíváme na první dva díly čtyřdílný ságy Hunger Games. Kdyby se vám to tak líbilo a chtěli byste vidět zajímavosti o dalších dvou dílech, hoďte sem 20 000 lajků a do 14 dní to natočíme. No a my jdeme na to. I když je Jennifer Lawrence levačka a prošla kurzem střílení z luku pro leváky, tak ve filmu používá luk pro praváky. Herec Wes Bentley v jednom rozhovoru prozradil, že Mami? No, vypni to! Vypni to! Čus! Mé jméno je Vladě a já vás vítám u prvního videa na tomhle channelu. Dnes si rozebereme první téma. Tady nikak jméno jenom Vladě a tady vítám našeho Nega Giga videa! Vlastně dneska jako menší Bruce Lee, který se ukazuje v tomhle světě a chce udělat dobro. To jsem já! Pište si to všichni na billboardy a všechny na své zdi do svých malinkých pokojíčků. Vladimír Kadlec a.k.a. Vláďa Vidos je váš zachránce. Nečuj! Dámy a pánové, já vím, ale poslední dobou prčí v nějaké sekci youtuberů nějaké divné trendy. Jak čím news, že se cpou na naši. Takže čau lidi, já vás vítám u prvního vlogu na tomhle novém kanále.
Pokud se nacházíte ještě na starým, tak klikněte sem a ten vás připojí na novej. Tak. A teďka už byste všichni měli být na novým. Spousta lidí se mě ptalo, jestli umím kouzlit. Takže? Jsem se rozhodl, že vám ukážu jedno super kouzlo. Budeme k tomu potřebovat sluchátka. Krok číslo 1. Sluchátka rozmotáme. Krok číslo 2. Natažená sluchátka pomalu přeložíme na půl. Ještě jednou na půl. Ještě... Na začátku roku jsem si dal 3 předsevzetí. První, že začnu číst knížky. Druhý, že si přestanu kousat nehty po 18 letech. A třetí, že se začnu věnovat hudbě. Jak tak koukám, mohl jsem si dát i čtvrtý s tím, že promažu tuhle židli, aby tak nevrzala, ale další rok je taky rok. Měl jsem tyhle 3 předsevzetí, protože to byly předsevzetí, které jsem dlouho odkládal. Čtení knížek jsem neměl rád, protože jsem si řekl, radši se vždycky podívám na film, a to až do doby, než jsem přišel do knihkupectví a zjistil jsem, že tam jsou i jiný žánry, než jenom příběhy nebo romány.